Ahoj, děti. Na straně označené L, prázdný trojuhelník, se pustíme do třetího cvičení. Přečtěte zadání. Přečti řádek. Když budeme číst řádek, tak vy si připravte buď záložku nebo bílou pastelku. Budeme číst tento řádek. A tady si musíme dát pozor. Na co? Musíme si dát pozor, jestli čteme slabiku, kde je motýl L. Ještě. Kde pak? Ukaž. Tady. A ještě. Tady. Nebo jestli je tam motýl M. Ten je tady. A tady. A teďka kytičky. Ty také mohou způsobit problém, protože tady je kytička A, A, ale tady je A, a tady také, a, a tady je zase krátké A, A. Tak, zkusíme nejdřív společně, ano? Takže bílá pastelka, vy se ukazujete, anebo tam máte ještě záložku. Jdeme na to, čteme řádek. Mma la la ma la. la Výborně. Teď zcela samostatně budu ukazovat obloučky. A vyčtěte. Děkuji, ještě jednou to po vás zopakuji. La, ma, la, la, ma, la. Tak a to bych chtělo procvičit. Interaktivní cvičení, rychlost dvě, čtěte, já budu pro kontrolu vždycky říkat na konci té slabiky. la ma la la ma la La. Ma. Děkuji, to by stačilo. No a co teď? No teď prosím hodně rychle to děte někomu přečíst.